Ahoj, já vás opět zdravím z Dolní Moravy. Je přibližně 10. hodina večerní a jak vidíte, nacházím se v Mamutíkově vodním parku. Důvod je jednoduchý. Počínaje tímto pátkem se každý pátek až do 21. srpna bude odehrávat od 9 hodin v těchto prostorech takzvané Mamutíkovo noční dobrodružství. Letošní téma se jmenuje Za pokladem velkého stamichmana. A už tento pátek se můžete těšit na kouzelné a tajemné dobrodružství s Mamutíkem i jeho přáteli. K dispozici bude také občerstvení, kde na vás budou čekat různé speciality. Budeme se na vás velice těšit. Ahoj!